Sonny? Sonny! Ah! Box. Světlo. Oh, promiň, já nic nevidím. Světlo. Dobrý. Sonny stojí, kouká a furt čeká. No, přiznám se, že toho je spoustu, co na sobě nenávidím, kouřím. Jsem línej, čumím na telku. Chápete to? Moc se nehýbu. Sportovat by si mohl víc teda. To už já mám větší svaly než ty. Sonny, a jaký je to být s tolika holkama v šatně? Skvělý, tak já jsem si zvyknul. Ten je dobrý, Sonny. No, tak prostě tady poslouchám holky, pořád vyprávějí o pérech a šukání. To si jako myslíš vážně tohle? Ne, tak tady slavní herci, zpěváci, tady se člověk dozví věcí. Nebuďme jak malý děti. Nehodí se to. Hodí se to. Oni už ani nevnímají, že tady sedím totiž, no, tak jako je to vtipný samozřejmě, ale... Myslím, že mě nejvíc pomlouvá Miss Cool Cat. Bingo! Pomlouvám nejvíc Miss Cool Cat. Já to věděla. Bingo! Smysl života je naplnit nějakou svoji podstatu. Stejně si myslím, že ta pleška tam je. Sonny Vargas je rodák s panami. Jestli mám na Sonny něco opravdu ráda, tak to, že je feminista. Tak je nějaký komik, který není vtipný, no, tak to je taky takový druh humoru. Haló, je tam prosím vás Marek Vašut? No, tak pojďme. Tak to ne. Já si myslím, že bychom neměli přes pódium, jako budeme tady platit extra za úklid a tak, já na to nemám budget. Kdo to je? To je David Jan, přece režisér a producent Prague Burlesque. Ahoj Sonny, známe se asi 10 let a to nevadí. Hele, já stejně už asi budu se vyrazit, tak se uvidíme. Tak si dáme drink, ne? Já nevím, tak já nám udělám snídaní. Svůj oblíbený drink, Hendrix gin s tonikem. Štěňátko. No a my s klukem máme tady na výběr takzvanou kládu. A potom tady máme takovou střední kládu. Správná slova ve správnou chvíli. No a pak tady máme takovou předraženou francouzskou pidi kládu. Myslím si, že bych mu na obličeji seděla každý den. Spousta ledu. Já se ho pořád trochu bojím. Krásně to tam teče jako po másle. Latin lover. Et voilà. Madam, tak na novou sezonu. Já jsem ti zapomněla říct, že nepiju. Sonny Vargas, boss. Busta! Busta! Já to chci! No, ale někdo cvičí činkama, někdo cvičí, podívej. Tak a tohle byl Sonny Vargas, poslední VOX-BOX. No ale vy se můžete přijít podívat naživo na nás 18. září do divadla Royal.